Přijměte tedy pár slov, které jsou věnovány pouze vám. Než přidáme pomyslné žezlo tím definitivně se rozloučíme, chtěli bychom v první řadě oslovit učitele. Sami víte, že každý rok utíká rychle, ale s námi ještě rychleji. Hodiny plné špitání, občasné nadávání, nedávání pozoru, hraní na nepřítomnost při vyvolávání tabulek. Kdo jiný by vás pobavil i doma než my? Testy jsme psali poctivě a nějaké ty perličky vybírali jen a jen s láskou, jako tahání. Náhodný taháček jsem tam taky objevil, aby nám pomohl utřídit si naučené informace. Bez vašeho známkování